So did Conan return the wayward daughter of King Osric to her home. And having no further concern, he and his companion sought adventure in the West. Many wars and feuds did Conan fight. Honor and fear were heaped upon his name. In time, he became a king by his own hand. This story shall also be told. Ahoj všem. Tak dneska jsem tady s novýma třema projektama, který jsem dokončil na této soše. Od Chronicle 1.4 Conana Kinga, kterého moc dobře znáte. A jak už jsem avizoval u prvního videa, který jsem dělal s Tomášem, tak vlastně ten původní originál base, takový ten černý úzkej, který opravdu byl i strašně na tu sochu hodně malinký, že i noha šla s tou baseu pryč, tak jsem si vytvořil tuhletu kamennou base se skálama, s kamenama. Celý jsem to vyskalptoval cirka ze 4 kilo hlíny. Je tam nějaký korpus ještě, to znamená řekněme kolem 5-5,5 kila to má celkově. Míry toho bejsu jsou půl metru šíře, hloubka nějakých 38 cm a výška 14 cm. Takže je to takový opravdu masivní, těžký kousek, který do vitrínky určitě nepůjde. Tak, to byl teda první projekt, protože si myslím, že k této soše se to hodí a myslím si, že nějak podtrhne vlastně tu sochu jako celek. Jo, a samozřejmě chtěl jsem to mít co nejautentičtější podle filmu, kde na konci Conana Barbara vlastně přesně takhle ten starý Conan King, který všechno vybojoval, teď si užívá vlastně nějakýho důchodu, sedí si, rozjímá, po případě přemýšlí asi, že by třeba si sepsal nějaký spisy životní, o tom můžeme teda polemizovat. V každém případě toto byl první projekt, to znamená base vlastně ze skály z kamenů. Druhý projekt byl vlastně tenhle gobelínek, který mi vyrobila moje manželka Pavlínka. Moc ti za to děkuju, protože se ti luxusně povedl. Jsou tam detaily, je to teda háčkováním a zároveň jsou tam potom vlastně ty detaily ještě došívané a různě promakaný prostě detaily, které vám pak samozřejmě ukážu zblízka. Takže moc šikovná moje manželka, ještě jednou děkuju. A třetí projekt vlastně jsem si vyrobil vlastně shield ke Conanu 1.4 a vycházel jsem vlastně z originálu, co mám tadyhle vlastně life size verzi štítu z kovu. Vlastně tenhle ten štít je v životní velikosti, má nějaký průměr 62 cm, takže když to vydělíte čtyřmi, dostáváte se někde kolem 15,5 cm, který jsem dodržel. A samozřejmě je to diecastový, to znamená, dělal jsem to z plechu, kde jsem vlastně nějakým způsobem vyťukával ten tvar, pár hodin jsem prostě jenom bouchal, až mě brněla levá ruka, kde jsem to držel. A už jsem jel a už jsem to prostě od toho středu pozvol na pomaličku do těch stran vybouchával do toho požadovaného tvaru. Samozřejmě patinka tam je taky, udělal jsem starobronz, pak jsem to podpořil ještě takovou mechovinou, jakoby řekněme tou oxidací, to znamená tím, jak vlastně to zraje časem a někde to leží a nějakým způsobem to oxiduje na vzduchu. Tak jsem to i napatinoval, takhle detaily samozřejmě pak vám taky ukážu. Tak, to by bylo k těm třem projektům. Base, gobelín, shield. Jo? To znamená, tyhle ty tři věci jsem si udělal takový upgrade, protože jsem to měl v hlavě a chtěl jsem toho docílit, aby prostě ta soška, aby ten Conan na trůnu opravdu vynikl v celé své kráse. Přijde mi to hodně monumentální teďkon, masivní monumentální kousek, naživo to vypadá opravdu really. A sami musíte posoudit podle videa, jestli to mělo význam a mělo to smysl dělat, nebo to nemělo smysl dělat. Takže, vážení přátelé, teď se vrhneme na detaily a řekneme si trošičku víc o tom, jo? Pojďme se podívat na detaily. Tak v prvé řadě vám ukážu tady, jak jsem vyskalptoval ty skály. A ukážu vám detaily, pokud to kamera zachytí, tak si můžete povšimnout i detailů,
i takových jemných mikroteček. Snažil jsem se každý kámen udělat maličko jinak. Tmavší, světlejší, ono z toho videa asi zřejmě nebude úplně patrný, protože trošičku jsem to osvítil. Ale v každém případě ten base je takhle udělaný plnohodnotně pod celou sochou. Tak jsem ho měl i chvíli vystavenýho, než mi manželka moje udělala gobelínek. Takže si můžete povšimnout, že jsou tady i takový promačkaniny, takový prochozeniny. Trošku poréznost těch kamenů. Nějaký menší i zářezy po opracování kamenů, jak to vlastně stavěli. Takže takhle. Vzadu jsem to samozřejmě nechal být, protože vzadu to jsem to neřešil, ale dál to pak pokračuje pod celou sochu toho Conana. Tak snažil jsem se vycházet z toho, jak je na konci filmu Conan Barbar. Tak jsem se snažil trošku to udělat autentičtější. Ale nechtěl jsem zase docílit úplně té plastičnosti, to určitě ne. Tak, to je co se týká toho baseu, tam jsem vám nějaký rozměry řekl. To znamená, že počítejte, že to je půl metr šíře, do hloubky nějakých 35-38 cm, vršek je 14-15 čísel. Tak, to je co k tomu baseu. Co se týká gobelínku, tak se můžete podívat sami detailně, jak to krásně ta moje manželka zvládla, úplně luxusně, naživo je to ještě mnohem hezčí. Musím říct, že poprvé to zašla plést a když udělala si takovýhle kus, řekněme čtvrtinu z toho celku, se jí to nelíbilo, tak to znova celé rozpletla, což mi bylo strašně líto, ale začala používat jiný systém, a to háčkování, což jsou jemnější oka, jemnější důraz na detaily, spoustu hodin a dnů práce, jenom na to, že jsem tak nějak pořád otravoval, ať mi to udělá. K té soše to jde luxusně, svůj nějaký look to krásně podpoří a myslím si, že to té soše hodně pomohlo. V každém případě pak už těch nervů, co na tom nechala, tak už je samozřejmě i potom, jak se říká lidově řečeno, i špačkovala, ale to k tomu patří samozřejmě ke každý práci. Takže tady je gobelínek Conanovi a samozřejmě vycházeli jsme taky z originálu, ale těch fotek se moc nedochovalo. Spíš jenom rozmazané věci a ten gobelín jako celý jsme nesehnali nikde na fotce, takže vycházeli jsme tak nějak a není 100% samozřejmě. Tak, třetí projekt, to byl tenhle shield, ten jsem dodělal včera. Ten jsem měl v plánu dělat samozřejmě, je to teda diecast. Jo, s tím, že si můžete povšimnout i zezadu opracování, jak jsem látil tím kladivem, tak tady vidíte i jemný prostě, když jsem si tam nechal na památku, z druhé strany jsem to opracoval samozřejmě. Nějaký madílko, tadyhle kůžičku, protože do toho se vloží ruka, chytne se to tady za to madílko a tady za předloktí vlastně to drží takhle jakože na té ruce. Takže toto, hodil jsem tomu takovou patinu starobronz. Tady vidíte tu oxidaci, že jsem i udělal měděnku. Samozřejmě zkusím vám to dát trošku do stínu, třeba to bude vypadat malinko už zase jinak. No fakt na život to vypadá jinak, než je to nasvícené, ale víceméně jsem tam udělal i takový betl detaily, jemný zářezy. Pak jsem to ještě vzal vošem jemně. Aby to nebylo jak z azura, ale jako po bitvě. Jo. Samozřejmě někdo by mi mohl říct, ano, v té poslední fight scénce Conana, tak tenhle ten štít měl a byl šedivej. Ovšem, já jsem původně ho taky chtěl samozřejmě dělat šedivej, ale vzhledem k tomu, že k té soše mi to přijde mnohem lepší takhle barevně, tak jsem si to napatinoval. A co si budeme říkat, oni to tam zebrali z nějakých hrobů, z nějakých hřbitovů, kde se to válelo, chytilo to za tu dobu určitě nějakou nejenom patinu, ale i ta doba
ta doba s tím zamávala trošičku. Takže tyto tři projekty jsem si k této soše udělal. Tady následně ještě vidíte Atlantine Match 1:4. Tady nutno říct, že budu dělat ještě Father Sword 1:4, jelikož z promofotek Konana tady měl vedle sebe Father Sword a ne Atlantine. Ale vzhledem k tomu, že teď dělám jiný projekt, tak ještě se tím zabývat nebudu. Tady vám to ještě ukážu moc nad ledu. Trošku jsem mu tam udělal toho životního prostoru víc, protože ten původní base, jak už jsem zmínil, tak tady končil vlastně někde u té pod tou špičkou a ta noha už byla ve vzduchu mimo base. A i co se týká tadyhle vlastně, tak ten base byl skoro zároveň už s těma tygříma nohama. Takže jsem mu udělal větší space. Původně jsem ještě vzadu tadyhle chtěl dělat takovou zástavu s těma hadama, jak jsou takhle proti sobě. Jo, takhle. Ale jak se říká, čeho je moc, toho je příliš, takže jsem si říkal pak, v jednoduchosti je krása. Tak už to nebudu nikterak jakoby řešit. A nechám to takhle, protože takhle je to už si myslím dobrý. Po pravý straně, hele, čapne shield, po levý ruce šáhne po meči Atlantínu nebo po kopím a ochrání si ten svůj trůn. Co se týká tadyhle z toho spíru neboli kopí, tak tady jsem pak musel ještě do základnu udělat větší díru a dvousložkovou pryskyřicí jsem to tam musel zpevnit a vytvarovat na ten trn toho kopí, protože přece je dlouhý to kopí a trošičku řekněme i těžší, tak aby se nevyvracelo. Takže jsem to tam taky zpevnil. Tak. Já se s vámi teda rozloučím, vážení přátelé. Chtěl jsem se s vámi teda podělit o moji radost na dokončení těchto tří projektů pro tuto sochu a víceméně jsem opravdu spokojený. Pokud vy budete mít třeba nějaký jiný názor nebo nápad nebo cokoliv, tak mi můžete napsat, po případě můžete to tam komentovat. Teď momentálně jsem s touto sochou velice spokojen, protože konečně už, jak působí takhle monumentálně, tak je to luxuska. Byť je teda těžká, strašně těžká, máte 5,5 kilo base, tohle je strašně těžký taky, takže je to heavy. No. Můžu vám říct, že se můžete těšit na další videa, protože s klukama se připravujeme za 2 týdny, cirka, dělat nové recenze. Jirkovi přišly nové sochy Lotra z Pána prstenu, tak se můžete těšit samozřejmě. A v podstatě dneska je to ode mě všechno, takže já se s váma rozloučím. Mějte se krásně u dalšího nějakého videa a sbírejte, dělejte si radost. Po případě upgradeujte svoje sbírky, můžete si dolaďovat, zpestřovat si dalšíma příslušenstvíma. A zkrátka tohle hobby je fakt super, takže hurá do toho a mějte se suprácky. Tak jo, ahoj.